Dobrý den, to byly vaše oblíbené melodie v podání našeho orchestru. Novinkou dnešního rána jsou problémy s opicemi v Utahu. Skutečně vypadá to tak, že tlupa šimpanzů unesla držitele Pulitzerovy ceny. Hej, odsotíte! Rád bych si trochu zdřímnul. Kamaráde, chci chvilku vysílat, něco proti? A nejsi ve formě, co? Tak mě nech. No. Šimpanzi protestují proti diskriminaci. Mám to chutí vypnout tě na dobro. Posloucháš mě vůbec? Pardon, lidičky, máme nějaké technické problémy, ale není to nic, s čím bychom se neporadili. Největší útok se ovšem jen čeká. Budeme vás informovat. Jeden ani neslyší vlastní myšlenky v takovém randálu. Ušek Edisonu, co si vlastně myslíš? Mohl jsi mi rozbít žárovku? Myslím, že ty si o sobě moc myslíš. A teď si dáme trochu muziky na probuzení. A i když prší, tak nelituj, to není déšť, to není déšť, to padá zlatý déšť, to padá... Ej, co tam děláš? Ohneš mi anténu, jak budu vysílat. Vysraju tě z toho koverce, slyšíš? Hej, kde seš? Dostanu tě. Ruce, ty se připravil, zraní, hlasuj auto. A výborně, přidávka našeho útočníka po pravém cíble. Počkej, já tě chytím. Obránce, centr před branku, aj, obránce zachránil, je to opět v ulicím kruhu. Těžko se dostáváme do šestnáctky soupeře. A doufejme, že se to podaří. Výborně.